Takže já děkuju panu inženýrovi za ty údaje všechny a i krásné nebo otřesné obrázky, jak se to veme. A teď bych poprosil Jaromíra Bláhu, aby nám přednesl, jak to vidí Hnutí Duha. Dobré pozdní odpoledne. Děkuji požadatelům za pozvání a chtěl bych vám v těch 7 minutách prezentovat hlavně názor Hnutí Ducha na řešení těch problémů, o kterých tady byla řeč. Přičemž jejich příčiny vidíme dvojího druhu, které jednak ve změnách lesního prostředí dané hospodaření minulosti v kombinaci s klimatickou změnou, tak i v modelu zadávání zakázek u Lesů České republiky, státního podniku, které hospodaří na 50% rozvoje českých lesů a v podstatě svým způsobem hospodaření ovlivňují celý ten lesnicko-dřevařský sektor. Jsme přesvědčeni o tom, že tyto dvě příčiny se dávně kombinují. Teď už k řešením, které vidím. V té otázce lesního hospodaření jednoznačně příklon k přírodě blízkému hospodaření, které by mělo být převažujícím způsobem a často je ekonomicky efektivnější, zejména z dlouhodobých perspektiv, než hospodaření pasečné. Odkazuji na publikaci srovnání ekonomického těch dvou modelů. Zároveň by měl být dán nicméně prostor i pro jiné formy obhospodařování lesů, zejména z hlediska ochrany biodiverzity by bylo na místě připustit tam, kde se to ekonomicky vyplatí, i formy lesa z nízkého, středního a některé historické způsoby hospodaření v lesích. Co konkrétně je potřeba změnit? Omezit holoseče, změnit druhou skladbu, přičemž jsme přesvědčeni, že bezpečná odchylka od potenciální přirozené druhové skladby je 10% jednotlivých dřeven. To znamená, v oblasti, kde by přirozeně rostlo 50% smrků, by se nemělo pěstovat více než 60%. Já to projdu rychle, prezentace bude k dispozici. V té oblasti ochrany lesní biodiverzity ta opatření jsou zejména v ponechání stromů na dožití a zetlení, vytvoření nebo v několika větších území ponechání na samovývoj, protože které budou reprezentovat vzorky přírody v České republice. Naše národní parky, které jsou tím typem zvláště chráněného území, který by měl takto sloužit, se pokrývají přírodní typy horských lesů. V případě Národního parku Podyjí u dolního fenoménu nížinné řeky, Národní park České Švýcarsko, zase skalní útvary, ale chceme-li vědět, jakým způsobem se mění lesní prostředí v závislosti na změnách klimatu, a tak nemůžeme spoléhat na výpočty a modely, protože ta příroda se ve skutečnosti může chovat výrazně jinak. Pan ředitel se rád ukazoval mapy, které jsou výsledkem prognóz a je potřeba tyto trendy, na které upozorňovat, brát vážně a přizpůsobit tomu formy lesního hospodaření, ale nebudeme mít, řekněme, referenční plochy, tak nebudeme vědět, jak se lesy ve skutečnosti chovají. Je potřeba omezit čerpání biomasy na živinově chudších půdách a základní podmínkou toho všeho je snížení stavu spárkaté zvěře. V podstatě převést plánování lovu, odvolat plánování lovu podle míry škod na lesích. Tady padlo hodně o různých koncepcích. Já o nich mluvit nebudu, protože byl schválen Národní lesnický program 2 a ministerstvo zemědělství jeho plnění zcela ignoruje. Byla schválena zásady státní lesnické politiky, které také jsou progresivním dokumentem, než by tyto koncepce zohledňovaly řekněme, tu naléhavost změn, zejména v souvislosti s klimatickými změnami, ale přesto jsou to dokumenty, které kdyby se skutečně naplnily, tak jsme dnes někde úplně jinde.
Takže nebudu mluvit o koncepcích, které úředníci ministerstva zemědělství neplní. Je potřeba zmínit ty body, které jsem před chvíli promítal, tak je potřeba upravit v zákoně o lesích, v zákoně o myslivosti a vyhláškách, které navazují, které byly vydány v zákonu o lesích. Zároveň je potřeba vyvažovat legislativní změny úpravou finančních podpor a kompenzací a nástrojem, který se vysloveně nabízí v současné době, je certifikace. Nahradit přičeněným u lesů v majetku státu, kde o tom skutečně stát jako vlastník může rozhodnout, stávající certifikát PEFC, certifikátem FSC, protože národní standardy těchto dvou certifikací jsou kvalitativně naprosto odlišné, zatímco národní standardy certifikaci PEFC v podstatě nezohledňují a nemají v sobě zabudovány ty změny, o kterých jsem předtím hovořil, a podle našeho názoru nejsou zárukou trvalé udržitelného podržení v lesích, tak národní standardy certifikace FSC v podstatě do značné míry tu potřebu změnit lesního hospodaření reflektují. Druhou cestou je pochopitelně změnit standard PEF, který mají státní lesy a většina ostatních lesů v České republice, ale to je proces poměrně zdlouhavý a neřeší současnou potřebu dřevozpracovatelů a poptávku po surovině s PEFC certifikátem. Druhou oblastí, které bych se chtěl věnovat, je otázka tedy modely správy lesů u lesů České republiky, kde problém vidíme v tom, že se zakázky zadávají formou komplexní zakázky. Zároveň ta samá firma má zadáno těžbu v lese i veškeré ostatní úkony v lesním hospodaření, pěstební činnost a tak dále. A to na velkých územních jednotkách, co v podstatě vyřazuje ze soutěže menší firmy a menší dodavatele. A způsob zadávání, kdy rozhoduje pouze cena. A důsledkem toho je, že v podstatě probíhá soutěž těch největších firm o jednotlivé územní jednotky, z které firmy se snaží podhodit cenu, kterou pak dohání jiným způsobem. Je to na úkor kvality práce, dochází k fluktuaci dodavatelů. To má pochopitelně vliv na kvalitu hospodaření, kdy pochopitelně jinak se chová dodavatel nebo firma nebo lesní dělník, který ví, že má práci zajištěnou na dlouhodobě, než ten, který ví, že nebo neví, jak dlouho bude moc v tom lese pracovat. Ten model, který takto podrobujeme kritice už od doby, kdy byla schválována, má na takzvaná dřevěná kniha, evidentně vede k tomu, že vliv správce lesa, státních lesů, je omezen ve prospěch dodavatele. A kalamita na severní Moravě, z níž jste viděli několik snímků předchozím příspěvku, je důsledkem kombinace obou těchto faktorů. V roce 2013 až 2015, tedy v době, kdy nebyly ještě oslabené takovým způsobem, suchým rokem 2015 bylo u lesů České republiky pozdě sanováno přes 90 000 metrů krychlových kůrovců napadených stromů. Vidíme tam čísla, kolik tomu bylo u jednotlivých lesních správ, převážně se jedná území severní Moravy. A můžeme pouze spekulovat, do jaké míry tam šlo o nezvládnutí, v podstatě přeprodávání zakázek jednotlivým subdodavatelům, což asi a do jaké míry mohlo v případě některých dodavatelů jít o záměr na pěstování kůrovce. Je to tento případ v podstatě ukazuje selhání celého toho systému. Pak přišlo sucho v roce 2015 a ke zdvojnásobení objemu kůrov v podstatě těch kůrovcem pozdě asanovaných stromů na dvojnásobek než ve všech těch letech 2013 až 2015 dohromady podle předběžných čísel, které tady zatím nebyly prezentovány, ale o kterých se hovoří, tak došlo v roce 2017 k dalšímu dramatickému nárůstu kůrovce, zejména v oblasti severní Moravy. Tady
ty snímky přejdu, protože je promítal podobné pan inženýr Ludvík Bojacký. Stejně tak to mám bez ohledu na vlastnictví. Řešení v úpravě modelů stávě se podle našeho názoru v zásadě oddělit prodej dřeva od těžby a zajišťovat prodej dřeva ve vlastní režii, zejména aukcí na různých místech. A na každé lesní správě pak provádět část prací vlastními zaměstnanci a část operativně outsourcovat formou spíše minitendrů. Slibujeme si od toho zlepšení celého toho procesu zprostředkování lesní práce a zlepšení toho, co při tom současném modelu výrazně kulhá, a což je ještě mnohem více než environmentální hledisko sociální. Děkuji za pozornost.